Kovabunga, zdravím všechny, moje jméno je Frenix.cz, no a já vás vítám u dalšího videjka. No a dneska tady máme opět hru Unturned, no a dneska to bude další update videjko. No a vy jste se vyjadřovali k tomu, že update videjka bych měl točit, takže vždycky, když vyjde nějaký zajímavější update, takže ho klidně mám natočit, že vás to baví a že vám to třeba občas i pomůže. Takže jsem si říkal, že tohle je zrovna takový hodně zajímavý update, který mě zrovna hodně zaujal a který bych já zrovna natočit chtěl. Jak už nade mnou můžete vidět, tak se jedná o update 3.17.0.0, který vyšel konkrétně dneska, což je vlastně pátek, tak jako každý jiný update, kdo by nevěděl, tak každý pátek je vlastně update z Antarnetka. No a tenhle ten update vlastně přidává jen jednu věc, což, nebo teda takhle, ta věc se dělí do více částí, ale konkrétně tenhle ten update přidává vlastně jenom jednou takovou tématickou věc. Tou věcí jsou NPCčka, což kdo by nevěděl, co jsou NPCčka, tak to jsou vlastně roboti. Až teďka při stříhání mě vlastně docvaklo, že vůbec nevím, proč jsem tomu říkal roboti. By the way, přesný překlad pro NPCčko je vlastně charakter, který neovládá žádný hráč, ale umělá inteligence, neboli prostě počítač, což jsem vlastně tady trošku říkal vlastně kraviny, takže si to teďka ujasňuju, protože mě to tak nějak zajímalo a jakoby říkal jsem, že to jsou roboti, zní to, jak kdyby na té lodi byl nějaký prostě elektronický kyborko nebo nějaký Megatron, to ne, ale jsou tam normálně prostě jakoby přeživší, má to prostě, má to vypadat jako přeživší a mají to být přeživší. Každopádně já tomu říkám roboti, protože jakože boti, že ano. A vlastně jsou to prostě simulace těch ostatních přeživších, takže doufám, že jsme si to ujasnili všechno. Jsou ovládaný umělou inteligencí, ale ne jakože by to byly roboti, ale jenom jakože to jsou prostě boti. snad se nás tady nějako neto. Prostě omlouvám se a jdeme se pokračovat ve videu. Ale ne takový roboti, kteří by vlastně jakože hrál, jakože nehraje za ně počítač, ale jsou to roboti, kteří jakoby jenom mají za úkol stát na místě a buď s vámi tradovat, nebo vám dávat úkoly. To je vlastně teďka novinka, která bych řekl, že Antarnet hodně, hodně posune. Protože vlastně tyhle roboti s vámi budou různě komunikovat, budou vám nabízet trady, budou vám nabízet různé obchody, budou vám dávat různé úkoly, za který potom budete dostávat experience a tak dále. A tak dále. A tyhle ty roboti se budou nacházet na speciálním místě, které je teďka nově na ruské mapě. Je to tato lokace, můžu vám to ukázat, je to tady takhle dole. Vlastně tady u téhle vody, u toho moře vlastně na jihu a jmenuje se to Liberator. Je to vlastně loď, je to letadlová loď, na tu se za chvilku půjdeme podívat. A je to vlastně safe zóna, kde se vůbec nespavnují zombíci, ale je to vlastně loď, na které žijí tihle ti NPCčka, aka vlastně další přeživší, kteří s váma vlastně i v single playeru budou moc obchodovat a zpříjemní vám tuhle tu hru. Každopádně, odvíjí se od toho mnohem víc věcí a to vlastně i to, že přidali teďka takovou karmu, řekněme, nevím, jestli se tomu jak dá říkat, ale jak můžete vidět, tak tady mám teďka takovej jakoby symbol a teďka tady mám, že jsem neutrální. Pokud budu hodně zabíjet vlastně třeba hráče, kteří prostě budou třeba, já nevím, pokud budu hodně zabíjet lidi, tak se mě tato karma postupně bude zhoršovat a pokud naopak budu hodně pomáhat těhle s těm NPCčkám, budu s nima v míru, budu jim plnit ty úkoly, tak za to zase tu karmu dostanu do plusu, takže potom můžete mít vlastně karmu plusovou, kde vlastně o vás všichni budou vědět na serveru, že jste prostě takový ten hodnej týpek, a nebo pokud budete hodně lidi zabíjet a budete zlej, tak prostě budete mít karmu zlou a všichni uvidí, že jste prostě takovej ten hlavní sráč, který vlastně všechny jenom zabíjí a prostě nejste přátelští. A menu je to vlastně rozdělený na padouchy a na nějaký dobráky prostě, co jsem si tak čet. Dále, co to přidalo, jsou vlastně
ty systémy toho tradování, ty se za chvilku ukážeme, a zároveň ještě systémy vlastně toho, tý komunikace s NPCčkama. Já jsem si tady postavil jenom takový doky, protože je to tak tematicky navoděno, a jedeme se teda podívat tamhle na jejich letadlovou loď a jdeme se s nima popovídat a udělat nějakých pár jejich misí. No a teďka jste právě mohli vidět, jak jsem vstoupil do safe zóny, dole vlevo se mi vlastně ukázal takový ten štít, no a tady už můžete vidět letadlovou loď, na který vlastně pobývají tihleti NPCčka a tihleti roboti, s kterými vlastně budete moc komunikovat a kteří se s vámi budou teďka bavit. Je to vážně hodně hustý, hnedka si to všechno ukážeme. Jinak by the way k safe zóně, ta je takhle i třeba například v... Když hrajete v arena mapu, tak je vlastně i ta safe zona tam, když jste v tom lobby. A co znamená safe zona, se hnedka ukážeme, kdo by to netušil, tak se to teďka třeba dozví. Safe zona je to, že já nemůžu mlátit, když se vezmu do ruky katanu a klikám, prostě nemůžu vůbec bojovat, takže tady nejsou ani zombíci a ani kdyby tady byli nějaký další hráči v multiplayeru, tak vlastně stejně s vámi nebudou moc bojovat, protože je tady ta lesa safe zona, takže tady jste úplně v bezpečí a v míru tady můžete žít s robotama. Takže teďka jsme vjeli vlastně do podpalubí tady tyhle letadlové lodě. No a tady hnedka můžeme vidět prvního robota. Takhle to už funguje. Tohle je NPCčko. Jak vidíte, tak jsou různě naanimovaný, což je hustý. Oni se za váma i někteří otáčí, tato, jak vidíte taky. Vypadá to, že tohle bude asi holka. Vidíte, že ona se na vás normálně také otáčí a kouká se na vás. Když si stoupnu sem, tak se na mě zase kouká. Vidíte, že se za mnou i otáčí. Mají prostě různé takové animace, když třeba kousek odejdu, že ona začne vlastně tak interaktivně mít takovou animaci, že se třeba bude drbat a takové věci, nebo že se prostě jak bude hladit ve vlasech a takový. Což je hustý, protože zase to nevypadá třeba jako normální nějaký sochy prostě. Jo, vidíte, že teďka kroutí hlavou a tak. No a takovýhlech NPCček je na téhle z té lodi spousta a my si teďka nejdřív projdeme tu loď a pak si zkusíme dělat i nějaké questy. Jinak ukážu vám, jak to funguje, normálně se vám takhle ohraničí, když Fkem na ní kliknete, tak s vámi vlastně ona bude takhle mluvit za pomocí těchto animovaných textů. Takže ona se jmenuje Natálie a říká mě ahoj, já ji můžu říct taky, prostě ji pozdravit a to je vlastně všechno, co s touhletou zrovna můžu dělat, prostě nemá pro mě žádný úkol, nemůže se mnou ani tradovat, což je teda u týhle zrovna takový naprt, ale jak vidíte, tak je to jenom nějaký prostě tady mechanik v podpalubí a asi tady spravuje jen nějaký bedny, tady můžete vidět nějaký fuel a tak. Takže pojďme se posunout dál, ať tady nestrávíme v jedné místnosti. Určitě se to prohlídněte, protože mě se to hrozně líbí. Tady vidíte takový lifty, tady je takhle tank, tady je tohleto na zdvihání na opravu aut, to je asi dělá ona. A tady máme vlastně týpka, co pracuje v laboratoři. Vidíte, že teďka ho mám červenýho, protože s ním nemůžu mluvit. Nejsem si úplně jistý, čím to je, ale co jsem si tak čet Nelsonovi vlastně tweety, tak buď říkal, že je to kvůli tomu, že vlastně ještě někteří nejsou dodělaní, protože říkal, že na tom ještě rozhodně bude pracovat a že ještě přibyde několik úkolů, několik nějakých animací a dalších věcí, které s nima budete moct dělat, což je super. A nebo je to tím, že možná se vám to postupně odemkne tím, že budete dělat další questy, ale já si myslím, že je to spíš kvůli tomu, že to ještě není dodělané, protože říkal, že na tom ještě vlastně Nelson bude pracovat a v dalších updatech se to vlastně vyupdateuje, takže třeba i s tím budete moct dělat další a další úkoly. Takže projdeme tady postupně tohle s tou krásnou laboratoří, jinak když se zaposloucháte, tak tohle fakt hučí. Takže to je hustý, vlastně je to takovej dole v podpalubí takovej asi hlavní generátor, co to tady pohání, jinak můžete se všimnout spoustu takových nových textur, jako třeba těchto trubek, říkal jsem si, že by se to třeba dalo použít i ve filmu, každopádně jinak můžete vědět, že loot tady není, takže nemusíte sem rozhodně jezdit kvůli lootu. A jak už jsem mluvil o těch texturách, tak koukněte se na tohle, to je prostě stíhačka. Já nevím, jestli třeba takovouhle přidají i do hry, bylo by to rozhodně hodně hezký, mně by se to líbilo. A je tady normálně prostě takováhle stíhačka zaparkovaná, jelikož je to letadlová loď.
No a s takovýma texturama novejma se tady ještě setkáme, jako například s těmadle krásnýma dveřma. To bych klidně přidal i do Antarnet, protože by se to dalo rozhodně i využít, jako třeba Valdory. No a tady vidíte takovou věznici, tady je normálně vězeň, zase takové nové textury, je to prostě celé do takového nového stylu, což se mně strašně líbí. No a s tímhle s tím se asi taky můžeme popovídat. Říká, že tady vlastně není nic k vidění a ať prostě se řídíme pravidel. Takže tohle se nám vlastně zase nic neřekne. Někteří, právě jak už říkal Nelson, ještě nemají vlastně dodělané interakce, ale vydržte chvilku, dočkáte se i těch, se kterými budeme moc víc komunikovat, tradovat, anebo dokonce nám dají nějaké úkoly. Teď se dostáváme tady do kuchyňky, kterou se projdeme za chvilku. Teďka se pojďme podívat sem. Tady je zase takový medical stánek vlastně, kde zase mně se třeba líbí, že fakt jako ty holky mají takhle udělaný, že fakt jako líbí se mi to, jo, fakt jako, že jsou i různě oblíklí, mají prostě různý obleky podle toho, co zrovna dělají, jak pracujou, podle toho se i chovají a takový podobný věci. Tak a vlastně tady, když projdeme ještě kuchyní dál, tak tady ještě můžete vidět taky zajímavou novou texturu vlastně tohle z toho vozíku. A tady můžete vidět vlastně uklizeče. A jo, ten tady s náma už něco může vlastně... Už vlastně můžeme s ním tady trošičku mluvit. Můžeme se ho zeptat, jestli chce s něčím pomoct, anebo že se jdeme ještě porozhlídnout okolo, což my jdeme ještě udělat, protože vlastně já si myslím, že když na to kliknu, jasný, tak od něj odejdu úplně normálně. Tady bychom se potom dostali na vrchol, tam ještě nechceme, takže tady ještě nejdu, to se necháme až na za chvíli, protože tady chce ještě doprohlídnout podpalubí, tady má ještě něco trošku na ten workout, víte, aby měli pořádný ty, tady tyhle ty uklízeči, že jo, to jsou borci, ty tady musí vymetat prachy tady za knihovnou, takže se tam musí celou nadzdvihnout, no to je jedno. Tady takhle můžeme ještě vidět tenhle ten stůl, který byl vlastně i v Mafia Base, ten se mně hodně líbí, zase třeba by se to dalo na něco používat. No každopádně asi se pojďme podívat dál a k těmhle těm jsme asi za chvilku vrátíme, protože nechci dělat hned ze začátku úkoly. Tady je ještě teda šéf kuchař, který tady vaří, s tím můžeme dokonce obchodovat, můžeme se ho na něco zeptat, anebo prostě od něj na chvilku odejít, protože teďka fakt nic nepotřebuju. A jdeme se teda podívat dál. Tady v podpalubí, jak můžete vidět, tak tady jsou ještě nějaký kajuty prostě pro lidi, co tady bydlí, takže tady není nic extra k vidění. No a když vlastně budete pokračovat tady dále, tak se dostanete tady už ke schodišti, které vede nahoru na můstek a na takové věci. Jinak tady pod schodama je ještě jakoby další postava, která se mi líbí, že má na zádech třeba i takhle katanu. A je to prostě super, s tím se už taky můžete promluvit prostě. Na to se podíváme detailněji až za chvíli. Teďka se hlavně pojďme prohlídnout tuhle tu loď, ať to tady zbytečně nezdržuju. Takže když tady vyjdeme nahoru, tak se dostaneme tady do takový odpočívárny a tady už se konečně dostáváme na tuto, řekněme, rozjezdovou prostě na tu runway. No a vlastně odsaď zlítají letadla, samozřejmě ty stíhačky, a když se na to podíváte odsaď, tak normálně tady je pak ještě můstek a takové věci. No a když půjdeme sem, tady se dostaneme zase zpátky dolů do podpalubí, tam teďka nechceme. A tady je vlastně pirát, ok, ten tady loví ryby, zase si s ním můžeme popovídat, dostaneme se k tomu až za chvíli. No a jdeme si prohlídnout trošičku víc tady tohle ten vršek, ať se tady prohlídneme. Tohle jsou jinak z airdropu, což se mně líbí. A tady jsou asi další stany a zavazadla těch vlastně přeživších, protože oni tady jakoby žijou, protože tady nejsou zombíci a je to pro ně vlastně bezpečný tady. Tady můžete vlastně vidět takovou novou vlajku, což je třeba hustý, to je jakoby asi podle mě jako i znak jako ty svobody. Zase se tady dá tankovat, takže teoreticky možná je to kvůli tomu, že budete třeba si moc tankovat loď, pokud se tady lodí, anebo možná fakt se tady bude dát i lítat, tak proto to tady už udělali, to nevím, možná se tady budou i spavnovat letadla, co já vím. Zase ta stíhačka pěkná, tudy se zase můžeme dostat by the way dolů do
do toho podpalubí, kde je zase další stíhačka. A tady máme vlastně dalšího týpka, se kterým zase ještě nemůžeme mluvit, takže to až za chvíle. Tak a teďka se pojďme podívat vlastně na samotný můstek a tady prostě nahoru, kde je kapitán a celý se to tady řídí. Takže tady máme ještě nějaký skříně, nějaký místnosti, nic extra, ale tady se už dostaneme na můstek vlastně, kde se celá loď jakoby řídí. A tady máme nějaký telefon, vysílačku, rádio a takové věci. Tady už máme vlastně třeba kapitána, který se za náma fakt jako otáčí, že se mně jakoby hrozně líbí. Nějaký ovládací panely a s každým tady vlastně můžeme mluvit, takže na to až za chvíli. A když vyjdeme úplně nahoru, tak tady ještě policajt, taky se na to kouknem. Moc mě to už zajímá, ještě jsem ty úkoly vlastně žádný, ještě jsem úkol nedělal, takže jsem zvědavý. No a tady pak jsou nějaký ještě vysílače, takže... to je vlastně asi celá loď, kterou můžeme my prozkoumat, no a jdeme se začít podívat na to vlastně, jak můžeme interaktivovat a dělat interaktivní věci s těma vlastně všema NPCčkama na téhle lodi a jdeme si zkusit udělat i nějaký úkoly. Takže scházíme tady dolů vlastně na můstek a už se jdu promluvit rovnou s kapitánem, zajímá mě, ano, kapitán Sydney se jmenuje a říkáme vlastně něco o tom, že mě tady vítá, že vlastně je to kapitán téhle lodi a celou jí kormidluje, že vlastně jezdí různě tady po mořích a vlastně hledají jakoby přeživší a já jsem jeden z prvních, který ho potkali a ptá se mě, co je moje jméno. Já mu samozřejmě odpovím, že jsem Firenix, takže okej. On mě odpovídá, to je super. Že je rád, že mě potkal a že prostě mě vítá na palubě a že prostě ve zkratce doufá, že tady prostě budu, že tady nebudu dělat nějaký nelegální věci a že prostě se budu řídit těch pravidel. Asi právě proto jsou tady i ty vězni, tak proto to možná říká, nejsem s tím úplně jistý. Tady máme dalšího šéfa, jinak s tímhle s tím nic jiného nešlo dělat, to je jenom na pocket zatím. O, tohle má i bouchačku, bacha na něj. Jinak se mně hrozně líbí i ty oblaky, že s tím se dali práci, tady má prostě jen jednu hvězdičku, že mají fakt jako i ty vyznamenání různý, ne? To je fakt super, to se mně hrozně líbí, má to i na čepice, nemá. Ale jsou to zase nový outfity, které třeba možná přijdou taky do hry. Takže máme tady komandéra Laurence a tohle už nám asi dá i nějaký úkol, takže ten nám říká. Říká mě prostě zase něco o tom, že prostě je dobře, že jsme se potkali a že pro mě má nějakou dobrovolnou misi a pokud ji vezmu teda. Takže mu můžu odpovědět, že se na to podívám, anebo že teďka ne zrovna. Takže my se na to už rovnou jdeme vrhnout, protože mě to zajímá. Vykřičníky znamenají, že je to mise. A ten košíček podle mě, že jdete obchodovat. Takže jdeme se na to podívat. O, a už tady máme vlastně misi, takže teďka tady je nějaká ještě, vlastně je to rozdělený na to, co přesně máme udělat, tady vlastně co máme sehnat a přesně ve zkratce prostě v bodech, co máme udělat a tady je potom vlastně, co za to dostaneme, takže... Říká něco o tom, že bychom měli vlastně spravit nějakou tu rádiovou věž, aby znova začala fungovat a mohli se spojit s nějakýma dalšíma přeživšíma, který tady někde v okolí jsou a že na to potřebuji nějaký prostě, opravářský prostě box, ve kterým je asi nářadí, který by měla mít ta Natalie dole v té inženýrský prostě v tom inženýrském prostředí tam dole, jak jsme vlastně byli ta holka hned ze začátku, ten mechanik takovej, tak to asi bude ona a teďka tady máme, že co máme splnit, ok? Máme získat ten repair kit, což bude to opravovací nějaký nějaká ta prostě ta sbírka těch opravovacích asi věcí, potom jo, že máme spravit tu jižní nějakou věž a potom vlastně ještě tady tyhle vlastně dvě severní, severovýchodní a severozápadní vlastně věže, takže ty všechny budeme muset spravit asi za pomocí toho repair kitu,
A za to dostaneme vlastně 75 experiencí a 5 reputace. To je vlastně to, co jsem vám říkal, že je vlastně ta reputace, že pokud jim budeme pomáhat, tak reputaci budeme získávat nahoru, a pokud jim pomáhat nebudeme a ještě k tomu budeme hodně zabíjet lidi, tak nám ta reputace půjde dolů. Takže já to teďka přijmu a jo, on mě říká, že teda hodně štěstí a... No ve zkratce, že prostě doufá, že s tímhle získám nějaký vlastně zkušenosti a že doufá, že s tím nebudou žádný problémy, a ještě jako jestli mám nějaký otázky nebo nějaký prostě nějaký věci, které bych vytknul, a já že nic. OK, tak jo, takže jinak samozřejmě berte to tak, že teda ten překlad, co tady já říkám, není nic extrémního, prostě jen tak, co tady prostě čtu, tak se vám nějak snažím aspoň trošičku přeložit, ať tady někdo nemusí louskat, já nejsem žádný profesionál, takže to asi bude docela shit, ale to je jedno. Jdeme teďka navštívit tu Natalie, která by měla být tady dole. No a ta vlastně byla úplně tamhle vzadu, takže jdeme za ní, potřebujeme získat ten opravářský vlastně kit. A potom pokračovat dál. A tohle by měla být ona. A ona říká ahoj. A můžu... jo, to se ptám já, jestli mě může dát ten opravovací kit. Jakoby tu věc na opravování. Že prostě... že to je dost jakoby specifický, nebo ne moc specifický pojem. Že jestli tím myslím, že chci dostat nějakou tu rádiovou věž znova do provozu, a ona že dobře, tady máš nějaký vlastně nějakou tu tašku s nějakýma těma věcima, který budeš nejspíš potřebovat. A jo, jasný, goodbye. Tak já nevím, jestli se mi něco dalo do inventáře. Ne, nezdá se, že by se mi něco dalo do inventu, takže nevím ještě, jak to bude fungovat. A hlavně teďka nevím, kde budou ty věže, ok? Já teda mám takový ponětí, že ty věže budou úplně nahoře. Protože to podle mě jsou takový ty satelity, které jsme mohli vidět. A nebo, jestli ještě vidíte nějaký jiný věže, tak sorry, ale podle mě to jsou ty satelity úplně nahoře, protože teoreticky je to vlastně jasný, že by to mělo být ono, protože mě nenapadá nic jiného, co by vlastně mohla být satelitní nebo rádiová věž, takže moment, jak to teďka budeme my vlastně mít dělat, sakra. Doufám, že jsem něco nepodělal, protože já fakt nevím, jak se to ještě dělá, já to fakt dělám úplně na poprvý, jo. No, takže já teda si teďka nejsem úplně jistý, podle mě tím teda nemysleli teďka tamhle ty věže. Já se teďka ještě zamýšlím nad tím, že vlastně některé věže jsou ještě po mapě rozmístěný, a já si teďka nejsem jistý, jestli vlastně těma věžima nemysleli ty věže, které jsou prostě různě rozmístěný po mapě, protože jinak by the way mě se hrozně líbí, jak když se začne stmívat, tak jak tohle fakt začne svítit, to je jako je... fakt pěkný, takže já teďka se jdu ještě pro jistotu jednou podívat nahoru, a pokud to nebudou tyhle ty věže, protože broadcast tower je prostě vysílací věž, ok? To je prostě bez pochyby, a vysílací věže jsou po mapě, tohle jsou vlastně takový satelity, bych spíš řekl, protože když se na to, no jasný, tohle jsou satelity, takže my teďka podle mě ten úkol nás teďka vyhání ven prostě, takže nebudete tyhle ty úkoly plnit jenom po tyhle ty lodi, ale budete teďka muset jít ještě znova ven a tou lodí odjet vlastně a jít najít po mapě, vlastně byly tři, takže teďka musíme najít tři tyhle ty satelitní věže, a naštěstí tam bylo, že na severovýchodě, počkat, jak to bylo, sakra, já se to musím ještě jednou přečíst, omlouvám se, já se to nepamatuju. Jo, on air. Takže na jihu, jo, a na severovýchodě a na severozápadě. OK, tak já jdu teda vzít moji loď a jdu najít teda nějaký ty věže a podíváme se teda potom, jestli to je zrovna tohleto, nebo jestli se mýlim, ale podle mě mám teďka pravdu. No jo no, takže další den nám začal, já jsem schrastil nějakou tu káru a jedeme se teda podívat, jestli jsem měl pravdu, anebo jestli jsem dement a pochopil jsem to špatně. Nevím proč, ale obávám se, že to možná bude ta druhá část, ale jak můžete vidět, tak tamhle už je jedna z těch vysílacích věží. Podle mě vysílací věž je tohle, ok? Tamto je podle mě prostě satelit, takže... doufejme, že jsme měli pravdu, no, a pokud jo, vím, že jedna je v militárce, v military base, jedna vím, že je tady,
Ale kde je ta třetí, to fakt netuším, takže tady vlastně budete i muset prozkoumávat mapu, ale zároveň nevím teda, nedokážu si úplně představit, jak tím mysleli, že ji mám jako opravit nebo uvízt do provozu, jestli na ní nějak jako mám, jak to mám udělat, nebo jestli se mě to nějak jakože započítá tím, že jsem ji našel, nebo nějak tak. Tady máme nic. Hej lidi, ale tohle je úplně hustý, normálně vy vylezete nahoru. A tady je normálně tohleto a vy to normálně musíte spravit, tady je napsáno spravit, takže jdeme na to. A teďka když se kouknem na ten quest, jasný, a už to máme. Hej lidi, tak tohle je fakt jako epický, já nevím, jestli vám to taky tak přijde, ale prostě normálně tady máme už prostě mise, ok? To je prostě, wow, tohle se mně mega líbí, to je úplně superový update, jo. No ok, tak tohle co se mně strašně líbí, tak já teďka jedu do militárky a jdu hledat vlastně další věže, což vám asi neukážu, protože je to vlastně zbytečný vám tady ukazovat, jak vlastně hledám věže, ale uvidíme se, až zpátky budu na té lodi, nebo možná vám ještě ukážu vlastně u té militárky, nebo aspoň nějakou další věž, protože je to hustý a uvidíme se potom po chvilce na té lodi, kde už to budu mít splněný a půjdeme se podívat na nějaký další quest, tak jo. Tak, já tady už střídám lokaci za lokací a vážně řeknu celkem neúspěšně, právě jsem přišel vlastně, když vám to ukážu, z Crowy Estate, ze Sila 22, na tom vlastně je sice věž, ale nebyla to věž, kterou bych já potřeboval, takže v Silu to nehledejte, teď jsem na letišti a náhodou, vážně fakt náhodou, jsem narazil na další, ale ne tak, že bych ji našel, ale že se mě tamhle začala rýsovat na obzoru, můžete vidět, je to asi moje štěstí, ale sakra, když bych vlastně to měl hledat a neviděl jí odsaď, tak vlastně bych to asi nenašel, takže teďka jsem dostal krásný vodítko na to, kudy jít a jdu teda cestovat dál, mám už 2 ze 3, takže uvidím tuhle tu lokaci a podle toho se potom pokusím najít další, tak jo, jdu se tam vydat. No a tamhle už můžete vidět letiště, ze kterého jsem sem došel, je to vlastně tohleto, to co jsme mohli vidět z té dálky, jinak ukážu vám to, další je na tohleté hoře vedle Moskvy, aby kdyby někdo třeba s tím měl problém stejně jako já, tak třeba uvidí tohleto videjko a pak už budete hnedka vědět, jak to dělat, jinak tak jo, fixneme to, nice, máme další, jinak co jsem chtěl říct, budeme tyhle si questy určitě dělat i s Bobem vlastně v survival sérii, takže na té ruské mapě, takže super, takže tady nebudu třeba dělat úplně všechny, koukneme se třeba teďka ještě na jeden, protože vlastně zase nechci, aby to videjko bylo úplně dlouhý a některý třeba pak ještě budete moct vidět třeba až budu dělat s Bobem. No a pokud se mě teďka ptáte, co vůbec teďka dělám, tak snažím se teďka vyskákat a porozhlídnout se tady ještě, protože mám vlastně landmark úplně na nejvíc, takže na nejvyšší vlastně vzdálenost dohledu, co jde. A pokusím se odsaď vyčmuchat další, protože fakt nemám tušení, kudy bych měl jít a já se ještě podívám. Jo, tohle by měl být teda ten severozápad, ok, pokud to správně chápu, takže další by teoreticky podle toho, co vidím tady, ok, jestli tohle je severozápad, tak severovýchod je teda někde tady v těchto částech, jakoby ne úplně nahoře, na závodě totiž tuším taky není, nebo je, já nevím. No každopádně jdu najít už tu poslední a uvidíme se teďka už vážně na ty lodi a přičemž vám vlastně řeknu ještě všechny ty lokace těch věží, ať už vlastně víte, kde to je třeba, pokud někdo s tím má problém. Tak jo, takže uvidíme se na lodi a já jdu tam najít tu poslední. Tak jo, poslední vysílač doufejme už úspěšně dobit, protože jsem ho zahlídnul tady na tom kopci. No a vlastně, proč se možná ptáte ještě, vám tohle to vůbec ukazuju, že jsem říkal, že se už uvidíme na té lodi, ale ukazuju to kvůli tomu, že tady vlastně zase nejde úplně poznat, kde je nějak ta lokace, to není zase popsaný, takže jsem si říkal, že vám radši rovnou i ukážu na mapě, kde jsem ty věci našel, nebo respektive ty věže, protože doufám, že to je ona, prosím, jo, je to ona. O, kámo, máme první úkol, já jsem mám dobrý pocit, ale musím vám říct, že jsem to fakt dělal hodně dlouho, ok? Nevím, jestli ty kapitáni dávají právě ty nejtěžší úkoly, ale podle mě teda
podle mě ty kapitáni dávají vážně hodně těžký úkoly, protože jsou to takový přece jenom nejhlavnější ty, nejhlavnější, řekněme, ty, prostě ty kapitáni jsou tam hlavní velitelé, takže první, ten vysílač, se nachází tady, na tomhle ostrově, nebo, no prostě někde tady v těch lokacích, já se teď nejsem jistý, vím, že je to zkrátka tady na nějakých těch ostrovech, takže to je první lokace, druhá je tady na tom ostrově a třetí je tady nahoře toho Mount Niveku vlastně. No a já teda tady jdu doopravit tenhle ten poslední vysílač. Jo a ještě potom, co jsem spravil tenhle vysílač, jsem se všiml toho, že ten vysílač bliká, ok? Dříve to rozhodně nebylo, protože to bych si určitě všimnul, ale když se teďka podíváte, tak ten vysílač vážně ve skutečnosti bliká. To jsem nevěděl, ok? Takže to je buď nový, anebo jsem o tom fakt nevěděl, ale mega se mně to líbí, takže... je to fakt super, tyjo, tohle Antarnetku fakt prospívá, tyhle updatey. Každopádně, už se nám setmělo teďka, já jsem to ještě chvilku zkoumal. A jinak, by the way, úkol už máme hotovej, teďka už jdu jenom na tu loď a vrhneme se ještě vlastně na jeden úkol, protože si myslím, že jeden ještě dát můžeme a zbylých pár úkolů si třeba ještě potom ukážeme zase v survival série. Jinak co jsem ještě chtěl říct je to, že říkal vlastně Nelson, že ještě bude možná přidávat vlastně takový věci, že třeba vám budou dávat i nějaký blueprinty, což jsem vlastně zapomněl. Měl, že třeba normálně budete vlastně dostávat i jakoby nákresy věcí, že třeba dostanete nějaký nákres na to, jak třeba vycraftit, nevím, co tam psal, myslím nějakou čtyřhlavňovou brokovnici nebo něco takového tam psal, prostě nějaký úplný šílenosti, což je hustý, takže jsem na to ještě zvědavý a jdeme si teda pokračovat na tu loď konečně. No a nebudeme se asi nic nalhávat, ta loď prostě vypadá vážně hustě i v noci, protože celkově to osvětlení a tohle to všechno se mně fakt líbí a tady nám máme vlastně krásný nápis. No a já už teda teďka jdu dát kapitánovi, no to svítí i tady v noci, ale to se rozsvítí až přes noc, tohle to asi jede nějak přes ten generátor, nebo já nevím teda, ale to je hustý, protože přes den jsem si nevšiml, že by to svítilo. A máme tady už našeho kapitána, který tady na nás čeká. No a quest teda máme hotovej, vidíte, že všechno máme odfajfkovaný. No a jdeme se s ním teda promluvit. Jo, ptá se nás, jestli prostě chceme něco ještě nahlásit. A teďka mu říkáme, že ta vlastně ten vysílací systém už je všechen nahozený a že jsme to všechno prostě opravili. No a jo, to je všechno, teďka už nám tady vlastně nic ani neříká, jenom je vidět, že už jsme to tady splnili a dáme continue. Jo, říká skvělá práce a že vlastně začnou vysílat nějaký prostě teda ty věci dál asi, aby si to mohli na rádiu chytit vlastně v ostatní třeba přeživší, co jsou po mapě, což je takovej zadní zase příběh, ale že prostě budou vysílat nějaký asi ty vlny, že je tady vlastně safe zóna a tak, no a... Vlastně zase říká, že tady pro mě má ještě nějakou novou misi a já ji teďka už dělat teda nebudu, protože zase se chci podívat na misi od někoho jiného, ale... pozor na to. Tyjo, tohleto... Vlastně teďka tohleto je zase docela hustý, protože vlastně ta práce pokračuje. Tohleto ten kapitán, tomu jde hlavně o to, aby jsme vlastně dali vědět ostatním lidem o tom, že tohleto loď existuje a že tady mají prostě zásoby a je tady prostě ta zóna a místo pro přeživší. A píše tady vlastně, že ty přeživší, kteří nemají rádio, protože oni jakoby v ostatním přeživším to říkají přesto, že vysílají ty rádiové vlny a asi se to potom dozvědí přes rádio, ale ty, kteří nemají rádio, tak chtějí vlastně oni teďka udělat, že dáme různý plakáty po různých městech, kde bude upozornění na tuto loď, na ten Liberátor. No a vlastně, že je máme dávat do různých měst, do policejních stanic. A teďka tady jsou vlastně vypsané místa, kde bychom to měli dát do policejních stanic, ok?
A to je podle mě hustý, protože nevím, jak je budeme pokládat. Každopádně, wow, já se ten, ten quest si vezmu. Jo, že mě teďka asi dává nějaký ty teda... že mě teda teďka asi dal nějaký ty, ty plagáty, ale my zase nemáme, ale jakoby je teďka máme u sebe, protože vlastně on nám je jakoby dal, ok? Každopádně já teďka se nechci dívat zase na tohleto, to si samozřejmě můžete zkusit zahrát sami, anebo po případě to zase teda budeme dělat s tím Bobem, jak už jsem říkal, pak v survival sérii, no a určitě si to zkuste, protože si myslím, že je to fakt jedinečný a... Zase to nechci všechno úplně natáčet, ale moc se na to těším. Určitě se to potom zahraju sám třeba aspoň, protože vlastně mě taky samotného zajímá třeba, jak ty plagáty budu dávat různě a je zatím určitě nějaký třeba zajímavý příběh. Až všechny ty úkoly budu mít hotový, tak třeba nám to dá nějakou spojitost dohromady, ale s Bobem se na to určitě v survival sérii ještě vrhneme trošičku víc do hloubky. Každopádně, abych nezapomněl, vlastně s těma vlastně přeživšíma se nedají dělat jenom vlastně úkoly, ale co tady ještě jde udělat, je to, že vlastně s nima můžete ještě obchodovat, ok? To je věc, kterou jsem ještě neukázal a to je vlastně poslední věc, na kterou se dneska koukneme. No a máme tady teda toho šéfkuchaře, no a jdeme se podívat, co nám teda nabízí. Takže šéf Leonard, ok? Říká nám ahoj a teďka my mu můžeme odpovědět, že bych s ním chtěl něco vyměnit, anebo se ho můžeme zeptat, kde se hání, nebo kde schání zásoby a nejspíš teda asi jídlo, ok? Takže nejdřív se jdeme podívat na ten trade, protože, to mě fakt zajímá. Jak můžete vidět, tak tady máme to rozdělené na dvě části, ok? On tady má, že to je Leonardův, vlastně obchod s čerstvým jídlem a jasný, teďka tady máme to rozdělený na to, že můžeme buď kupovat anebo prodávat, ok, nebo to, co on chce od nás koupit a to, co on nám dokáže prodat. Jak vidíte, tak cena se dělá v experiencích, takže experience máme tady, to jsou ty body, co dostáváte třeba ze zombíku a z podobných věcí, takže mám já teďka 1200. No a vlastně tady můžete vidět věci, které já jemu můžu prodat, ok? Takže když bych třeba po případě chytil rybu, což můžeme jít pak zkusit, třeba tady ráv salmona bych měl u sebe a chci si vydělat, tak já jemu dokážu prodat za 30 experiencí rybu, ok? A on si ji ode mě vezme a za to mě dá 30 experiencí. A nebo on tady prodává třeba... Tady vlastně tenhle ten maple syrup a takový věci za 85 experiencí, takže si to teďka koupíme. Já se podívám, jestli nám to, jo, ubejvá nám to, takže jsme si koupili obě ty věci a dáme pokračovat. Jo, prostě, že tady s ním děláme ten business, ok. A teďka, když se podíváme do invu, tak můžeme vidět, že tady mám maple syrup, který má úplně stovku, takže ten nám dá fakt, jak psalo, čerstvý úplně jídlo, takže si tady můžeme asi sehnat takový ty těžší suroviny, a nebo mu můžeme něco prodat, ok. Takže co budete chtít, tak mu můžete prodat, nebo s ním po případě vyměnit. To se mně mega líbí. Je to zase zajímavá věc, kterou tady můžete zkoušet. Já si teďka nejsem jistý, jestli to můžu ještě obchodovat s někým jiným, protože vím, že kdybych mohl ještě obchodovat s někým jiným, takže by mě třeba někdo mohl prodávat zbraně. Já se teďka podívám, jestli můžu ještě obchodovat třeba aspoň s tímhle. Jo, že ukaž mi, co máš. Vidíte, on prodává takový ty prostě ty... Jo. Že prostě prodává takové ty věci, které prostě byly hlavně teďka v těch eventech, jako byl třeba Halloween, Vánoce a tak. A za Steel Wheely automobil vám tady něco třeba může vyměnit. No a takovýhlech lidí je tady asi víc, nebo každopádně víc jich ještě rozhodně bejt má, protože to říkal Nelson v tom tweetu, že vlastně ještě některý lidi bude přidávat, že některý lidi vám budou moct tradenout i zbraně, takže potom od některých lidí budete moct získat normálně i zbraně, který budete od nich prostě moct koupit zase za experience. A poslední věc, kterou se dneska uděláme, je to, že já se ještě jdu zeptat toho šéfkuchaře, kde teda schání ty věci, protože to mě ještě zajímá. Kde scháníš ty zásoby, se ho teda ptám, a že něco jde z toho, co vlastně farmí, takže to, co vypěstujou prostě, a
Jo, že něco mu ještě dává pirát, který venku někde rybaří. Jo, jasný, a že se mnou může něco ještě vytradovat po případě, takže to už víme. Já se ještě jdu podívat na toho rybáře, fakt se omlouvám, že to takhle zdržu, ale mě to ještě zajímá. No a jo, nám už se rozednívá pěkně. Jo, ten rybář je tady, nebo teda pirát respektive. Tyjo, z toho mě napadá úplně spousta věcí, jinak to je hustý, jak je taková mlha, tyjo, to se mně líbí. OK, takže rybář, jo, on říká, že prostě že jestli má štěstí, anebo jestli potřebuje pomoct, anebo prostě se s ním nemusíme bavit. Takže mě rozhodně se těším na další nějaký úkoly nebo na nějaký další trady, který tady provedu. Rozhodně doporučuji se na to kouknout, dojeďte si tady na tu loď nebo se klidně i doplavte, pokud nemáte čím sem doplout, jakože lodí třeba. No a je to moc zajímavý, mě se to hrozně líbí, do Antarnetka to zase přidá úplně spousta dalších super věcí. No a pokud se vám teda videjko líbilo, nezapomeňte zanechat like, odběr nebo komentář. No a já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videjka. Tak jo, čau čau.